Takže jinak cesta očkat. Tady nic není. Ne, tady nic není. Au. No, coup de modal, ale kam. Neházej to po mně. Tak ty jsi pěkně agresivní. Na zombíky taky pěkně blbý. Au. O, lékárnička, lékárnička. Au. Parchan, to neuž se to hrát. Máš granát? Mám granát. Nahrává se. Dora, řešíš pát čidlem? Jup. Pěkně zmutovaný. Vyskočíš ještě jednou. Já aspoň chodí tu pračku. A jedno. Co on dělá dál? Ty jsi měl fighter? Yep. Jo, to dva. To vidím. Ne.
Tak proč jsi zombíkem? Haló. Au. A to jde. Hej. Teď krabe. I proč se furt nikam přemysťuješ? Stirred up hell, man after my own heart. Here I have a more suitable gun for you. You'll need it. Catch. What the f- what? Dobrý jump king. This. Co jsem nevzal? Co jsem nevzal? Brokovnici? Další? A stane se něco, když jsem to nevzal? Snad ne. A ty jsi jak Sparta. Jo, ok. What the? Tak já jdu. Já jdu ještě sem. What the fuck? Neumíš, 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 co? Jím. Kolik máš hápek? Akorát, že ty jsi také dobrý, no.